No, jde auto. Ahoj, vytočíme desku. A dali jsme ji na Hit, abychom ji mohli vydat. A abychom mohli vydat obal a abychom mohli vydat vinyl a všechno vám to dát. Takže si jenom vyberte, co od nás chcete, zaplaťte to a my to potom vyrobíme a pošlem to vám. Když si to nevyberete a nezaplatíte, tak my to nevyrobíme a nebudeme to mít.